Takže zdravíčko lidi, jsme tady opět, jak jsme slibovali v minulém videu, že se někam podíváme. No a samozřejmě naše cesta kolem světa nás zavedla do Rakouska, respektive přímo do Vídně. A za mnou se nachází známý Schönbrunn. Tímto zdravíme Jacka, protože před 9 lety byl na tom místě taky. Takže může posoudit, jak se to tady změnilo. Myslím si, že docela vynikající pohled. A za mnou... Třeba kdo je za mnou? Je někdo, co je za mnou? Taká brána, jinak jsme prošli už zahradu. Jinak samozřejmě tady má žena. Pozdrav diváky. Dobar. Jak se ti to líbí? Paráda. Krása, no. Jo. Úplně až romantické bych řekl. Se bojím toho vyšlapu na ten kopec. No a ještě než tam půjdeme, tak samozřejmě půjdeme do toho labirintu. Zde má být nějaký labirint, ze kterého se nedá dostat. No jinak jsme ubytovaný v nějakém hotýlečku. Docela dobrý. Že jo, akorát moc nebudu zavírat dveře. A co bychom řekli ještě poznatek k lidem třeba. Je tady spousta muslimů. Můžu vám někoho natočit. Tady. Prostě... Teď tu zrovna žádný není. Je tu spousta. No. Jak jsem už říkal, ženský jsou tady docela vysoký. Jo, sami všichni vysoký. A buď jsou strašně ošklivý nebo strašně krásný. Nic mezi tím. Tak, no a to je asi tak, to jinak brýle samozřejmě mám. To je asi tak všechno. Jo a ještě jo, v metru, mají 6 tras metra. A teď mi to někdo píše, to je zajímavý. No 6 tras metra. To znamená, píše Jack, to je zajímavý, já právě o něm mluvím. No a dokonce u každého sedátka mají jakoby zdarma načtení. Já otravuju s videem a ty s fotkama, to je zajímavý. My se to můžeme takzvaně opravovat. Jo. Samozřejmě. No, takže to je asi tak všechno. Jo, ale ty videa nebudu dělat tak dlouhý, nebudu já nějak jakoby stříhat, jo, protože vždycky tam fakt to nejzajímavější. Takže asi tady to, jsem si říkal, že byste to mohli vidět. Jo. Videa maximálně, si myslím, 4-5 minut, a to jakože maximálně. Ať to není dlouhý, že jo. No a tam je zajímavosti, takže asi prátr natočíme nějakou tu památku na náměstí a nebudeme to přehánět, že? Tak, takže jsme asi do toho labirintu a to všechno. Čau.